Čus, jsem se Šubrejka, dneska už Šubrejko zase z dalšího Fortnite simulátoru a dneska je tu zase Martin. Ahoj, dneska už to máme konečně oba dva peníze teda na tu další lokaci, kde teda už konečně budeme teda stavět prej nějaký ty budovy. Takže lidi, připravte si ty své 90ky, já je sám neumím. Asi. Já je v Minecraftu, ani ve Fortniteu neumím, takže kámo, fakt že jo, hej. Ne. Kámo, normálně teď můžeš stavět prostě stěny. A za to, když postavíš stěnu, tak prostě instantně dostaneš peníze, Ježíši Kriste. Tak tohoto je, lidi, 90kový ráj. Jinak, kámo, nechci nic říkat, ale ty stačí ti jenom, když to budeš držet. A já jsem se teďko staknul. Asi tak. Stačí, když to budeš držet, a ono se to instantně před tebou začne stavět. Čuma to. A za to budeš dostávat prachy a já jsem se teďko taky tady staknul, sakra. Nicméně lidi, pokud se vám bude veliko líbit, ten simulátor bude líbit, tak už hoďte like, ještě 5000 lajků, bude to parádička, jak to znáte, video většinou. Počkej, ale mi to nedává prachy. Jo, dobrý, až teď. Ono to evidentně musí asi zmizet, ne? Nebo... Asi kam, taky nemám 15 000. Jo, až to zmizí, tak ono to dá prachy. Já mám 15 000 a to je maximum. Jo, počkej. Teď si mi sebral prachy za zeď. Jak? Jo, a teď jsem dostal 500. Čuž na to já tady stavím, nic se neděje. Ne, ono se to musí zničit. No i když se to zničí, tak z toho nic nedostanu. Teď jsem dostal 500. Buď u toho, já to tady postavím, si teď tady zeď. Jo, musíš u toho fakt stát, ty Ježíš má tak ty kravina lidi. To by mě lidi fakt nenapadlo, že tady u toho musí takhle stát. Bože, to stavění teda mi přijde takový teda o ničem, co si budem. Ale tak aspoň teda získáváte jako více peněz, co si řekl, je zase fajn, co si budem. Asi tak. Jo. Yeah. Hlavně já to furt neustále házím do sebe, jo, tak to je docela vtipný teda jako. No asi tak, mám to nápodobně. A jako stojím na místě a furt jenom kolem sebe jenom. A Martin umřel. Já už to skytal. Nevadí vůbec. Já to vidím tak, že asi momentálně teda si půjdu koupit nějaký pety. Protože už mám 45 tásů a ten další pet stojí teda... Mám dojem, že 30? Pokud se nevím, asi jako taková ta klasika, že jo? Takže uvidíme, co dostanu, prosím, ať je to luck. Mám netopejra. Kámo, fakt že luck! Tak to ne. Jo. Kámo, yes. Já jsem spokojen, já jsem spokojený. To je dobré. Takže jdem stavět znova teda asi ty stěny, nebo co to tady všechno můžeme takhle prostě stavět. Ahoj. Co? Já jsem v oblacích. Jak ses tam dostal? Já umím stavět. Pojď se koukat. Martin umí dělat 90ky? Ne. Se si je naučil, nebo... aha, dobře. Ty děláš jako tu, ty děláš mej, viď? Z Overwatche. Prostě tak. Dělám mej. To je fakt event, Martin, to je neskutečný tohle do lidi. Ach bože, hej, kámo, já mám 70 tisíc? Jak si to, no ty, pane Vivi, krade ty stěny. Jakže kradu, to jsou moje tady. Kámo, já budu mít 100. Já budu mít 100. To bude super, hej. Počkej, počkám si. Au. Jo, jak to mám 100, ale ne, já do další lokace ještě nepůjdu, já si ještě půjdu koupit teďko tyhle ty pety. Au, au. Co tam furt děláš? Jako, jestli ty hambáče, jestli je chceš, tak já ti nějaký donesu, jo? Ne, to je v pohodě. No dobře. A co jsem to kámo dostal? No longer, kámo, co to je? To co je? Stalo? No uvidíš za chvilku, já ti to ukážu. Mám less hungry, jo? A mám další láky, on pro info, kdyby si chtěl. Ah, bože, co tady máme dál? Ještě? Tučňáka, oh nice. No longer starving, to už to opravdu nepotřebuji. Nut.
Kámo, koukej. Jestli teda, počkej, jo. Co to je? Co to? Okej, okay, máš má červa. Prosím tě, tady to, no, tohle to myslím, no, přesně jak ty to koukáš. Co to je? Já nevím. Nějaký dispenser. Taky mi to něco takového přijde, prostě, no. To je inženýrův dispenser z té dvojky. Dobře. Potřebuju teda ještě momentálně jenom ten speed a to už bude vlastně jakoby všechno z tohohle. Takže to bude podle mě snad jako jednoduchý. Jo. Yeah. Martine, děkuji ti za staknutí. Nemáš zač. Mám tě rád. Nemáš zač. Velmi ti děkuji za staknutí. Ne. Kurňa. Prosím, 50 tisíc a jdu teda koupit zase něco dalšího. Potřebuji jednu poslední, hej. Pak už jenom stováka a další lokace. Dělám to, já to dělám tak. Jo, kámo, let's run, dobrý. Mám všechny. A je to z toho, z doktora Wu zase. Počkej, ukáž. Takový ten nějaký ten zmetek, nevím jak on se jmenuje. Ejo, út. Jo. To prostě Martin zná. Já to neznám, já jsem na to nekoukal nikdy. Nebo jednou jsem se snažil na doktora Wu koukat, ale nějak mi to nevzalo. To je v pohodě. Nějak mě nechytnul ten humor, víš co? Jo, jasný. Nevím proč. No ono záleží na jakýho se skoukal. Úplně na začátek, na prvního. Jo, takže 9. O, on je takový jakože... Jakože? V depresích. Jo, takhle, aha. Dobře. Potřebuji prachy, boha. Hele! No Co? Longer starving, takže já mám všechno. Nice. Takže počkej, takže potřebujeme 100k na Battle Royale. Jo. No to jsem fakt hodně zvědavej teďko, já už mám těch 100k. Takže já to půjdu koupit. Já jsem fakt strašně zvědavý, jako jak tam budeš moc vydělávat, tak jo. Jestli fakt budeš moc, dostaneš gunu a budeš moc prostě zabíjet. Jdu na to, hele. Mám 100 tisíc. Dal jsem to tam. It's Battle Royale, kill the other NPCs, don't forget to find the winner's area somewhere nearby. Oh! Kámo! Já mám gunu, fakt že jo? Nice. A to je to nejjednodušší, co může být. To je to nejjednodušší, co může být, ty tady má, tady zabíjíš prostě ty skiny z Fortniteu. Hle, fakt že jo? Budu mít taky. Okej, okay, a já to dám asi méně nahlas lidi, protože to je docela dost nahlas ty zbraně. Ne, no tak teď jsem si podělal taktiku. Ty kráso, tak tohoto mě teda, abych se přiznal, docela baví, jako takhle jako, kdyby to takhle bylo už od začátku prostě, a že byste v každý lokaci zabíjeli někoho jinýho, tak by to možná bylo lepší. Tak, si já jdu koupit taky tu zónu už. Okej. Okay. To tě bude bavit fakt, že jo, hele, já už mám asi dalších 100 tásů, takže já si jdu koupit ještě nějakýho peta. Ježiši Maria. Tam to jde rychle. Počkej, takže. Já nic nedostal. Běž ještě dál. Jo, až teď. Let's feel dough? Co to znamená? Jo, že mám resistance, abych neumíral tak rychle jako doposavať tady. Je škoda, že jsem nedostal instantně ten luck, to by bylo jako daleko jednodušší, že jo? Je, promiň Martě. Dík. Já myslím, že to bude tebe prolítávat, evidentně, ne no? Nevadí. Dobrý. Kurňa. Já tady půjdu ze strany. A to mě baví, to mě fakt baví. Kdyby fakt byl celý simulátor jenom o tomhle tom samém, že by ti si změnil prostě zbraně, že třeba jen dostaneš skara, nebo budeš mít uzinu a takhle. To by bylo celkem fajn, co si budem. No asi. Škoda, že to není takhle udělaný celý. Hele, to jsem našel. Co jsi našel? Co tam máš, Martine? Winner area. A je. A co máš pro to udělat, aby ses tam dostal? Míč. Milion? No tak to bude hodně zajímavý, to bude na hodně dlouho teda podle mě. Když teda pokud... Vypadne.
pokud dostaneš luck, tak je možný, že třeba budeš dostávat jako víc, jo, zase peněz, to nikdy nevíš. P4. No. Takže já jdu koupit to, já jdu koupit taky další egg, prosím, luck, co to je? Luck! No, takže už víme vítěze. Ne, třeba ne, uvidíme, ale jako to fakt bude stát, nebo kolik budeš dostávat spíš těch peněz. Tohle bude hodně zajímavý. Schválně, mám teďko 55, jo. 65, dostáváš jen 10 tisíc, kámo, není to zase nějaká extra velká jako darda. Bych čekal jako víc, že budeš dostávat, víš co. Jasný. Tak já jdu otevřít další. Okej. Okay. Trošku se mi občas bugujou zvuky tady v tomatom. Luck. To háje. Co máš? Speed 4. Škoda. Zase. Další speed. Dobrý. Never lucky. Never lucky. Juž dostal peta. Never luck. Že prostě... To už bych rovnou to... Lívnul. Ne, asi. Nedivím se. Ty, střílej! Mně přijde, že to občas nechce se reloadovat vůbec. Nebo spíš, když jdeš moc dozadu, tak ti to přestane střílet. Moc dozadu, jo? Zkus jít třeba do té areji, kde... Tady pojď. A tady nemůžeš střílet. Až tady. Aha, tak proto. Ježi, já mám miniaturního tady toho... Zombíka. Bože. Já taky. Právě měl. Dobrý, mám 325 táců, to ne, no fakt že jo, jako není to nějak extra jako velká darda, jak jsem právě říkal. Fakt jako nepřidává ti to tolik peněz teda jako, co, já bych teda čekal, že to bude víc. Jinak by the way, mám další luck. Skvělý. Co to bude dál? Kámo, nahoře se to buguje trošku. Let's run. A tím pádem mám úplně totálně všechno, hele. Jak se to tam buguje? Ne, asi, pojď. Já mám kompletně... Speed 4! Oh! To fakt není možný, Martin fakt nemá luck. Nemá ne na to asi. Štěstí. To je fakt špatný tohleto. No lidi, mě fakt už jako zbývá jenom pár nějakých těch tisíc. No, Konkrétně teda 5 kilů by to mělo znamenat. Oh! Tak tady to bylo asi jednoduchý, ty kráso, tady to jako celkem lítá a máme to tady. Tam tadada. A je to tam. Kámo, kolik těch šípů mám v sobě? A ty taky? Čuba to? Ne asi. Bože. Ano, stává se. OK lidi, takže máme to konečně hotový, máme tohleto hotový, teda jako musím říct, že teda jako fakt málo peněz z toho šlo, což bylo docela taký naprd, ale hlavně můžeme lítat, to je důležitý. Takže asi tak. Uvidíme se příští lidi a tady z fuzovkách Tilted Townu, nebo Tilted Towers, dobře, uvidíme se příště. Ježiš. A zatím se mějte, čus. Ahoj.